Ahoj, tak zase jednou z kina a dneska je to z Out 3 z nového animáku od Pixaru. Musím říct, že jedničku už si příliš nepamatuju, dvojka ale podle mě byla dost otřesná. Ten film opravdu sázel jenom na ty nejmenší diváky, kdy se soustředil v podstatě jenom na Buráka. Byla to taková slátaninka prakticky o ničem. Takže je dobře, že teďka na potřetí se ten film vrací zase prostě k Bleskovi McQueenovi, k závodění a ke všem těm základním věcem, který tu sérii nějakým způsobem postavili na nohy. Ten příběh je až překvapivě procítěný, působí skoro až jako kterýkoliv jiný silnější Pixarovky, protože co si budeme povídat, ty auta byly vždycky o stupínek níž, tak tentokrát bych řekl, že tomu tak není, že ta trojka se může skoro hrdě postavit vedle těch jiných chválenějších filmů. Ten film má prostě nějaký vývoj, ten hrdina tam zápolí se svým, řekněme, stárnutím, s tím, že je odsunutý do role prostě už přihlížejícího člověka, přihlížejícího auta k té nové generaci nastupujících rychlejších aut. Hrozí, že upadne v nějaký zapomnění, že bude zbytečný, že už nebude moct dál dělat to, co vždycky měl rád, že nebude mít kontrolu nad svým osudem. Tyhle ty témata jsou tam samozřejmě zjednodušený, protože je to film pro děti, ale fungují tam, to všechno tam je, tam samozřejmě dávka nostalgie, je tam srdečnost, ten film je opravdu procítěný, dojemný, skvěle tam funguje nová hrdinka Cruz Ramirez, která se snaží Bleska ještě jednou na starý kolena trénovat, aby to ještě jednou přece jenom někam zkusil dotáhnout, ještě jednou se zkusil závodit. A nějaký ty jak rozpory, tak i schody prostě fungují podle mě naprosto kouzelně. V čem ten film ztrácí je podle mě pomalý rozjezd, to je škoda, tam je to takový ještě hodně podle šablony, ta srdečnost se dostaví až později. A taky tomu filmu podle mě dost chybí humor, občas jsou tam takový ty hodně trapný vtipy pro dětičky s autíčkama. Moc to podle mě nefunguje a ještě tomu hodně zabíjí dubbing, alespoň to tak na mě působí. Každou chvíli tam ty postavičky něco zahlásej, je zcela evidentní, že to má být vtip, který nefunguje, takže je prostě otázka, jestli se to nepodařilo úplně ideálně přeložit, po případě, jestli za to spíš nemůžou prostě ty vybraný dabéři, který nedokážou tu hlášku dostatečným způsobem prodat. Co si budeme povídat, v originále je to obsazení vždycky o něco zajímavější. Takže jo, pokud máte chuť na novou Pixarovku, tak si myslím, že Out se vůbec nemusíte bát. Jestli jste možná dokonce fanoušky této série, tak už vůbec se nemáte čeho bát. Je to takový příjemný, řekněme, završení této série, i když samozřejmě nějaký určitý vrátka pro další pokračování jsou tam otevřený, protože ta série samozřejmě vydělává ohromné peníze na merchandisingu, což je tam taky takovým dost bizarním způsobem v tom filmu zmíněný, nejsem si úplně jistý, co tím vlastně autoři chtěli světu sdělit. Ale to vůbec nevadí, prostě suma sumárum, ten film je podle mě nesmírně fajn. Jestli máte rádi animáky, tak si zajděte na Auta 3. To je ode mě v tuhle chvíli všechno. Sdílejte nás, lajkujte nás, zůstaňte napříjmu, protože léto ještě ani zdaleka nekončí a tak budeme ve výběru těch nejlepších letních blockbusterů pokračovat tady na kanále i dál. Čau.